Je otázka, proč se takovýto děj, který byl pro mnohé zázrakem, proč skončil tou tragickou smrtí faráře Toufara. Ten pohyb kříže jako nevysvětlitelná událost, která se děje před knězem a přímo na oltáři, to je svým způsobem symbolické znamení pro spoustu věřících. Je to upozornění na přítomnost Boha, potvrzení správnosti víry a to bylo přesně to, co tomu tehdejšímu režimu prostě v zásadě muselo absolutně nevyhovovat. Protože pro ně, pro tehdejší vládnoucí moci pány, neexistovala vůle Boží, podle nich existovala jenom vůle jejich vlastní, kterou chtěli prosadit, a jakákoliv cizí vůle, jakákoliv víra by byla pro ně nebezpečná. Ta touha to utajit před veřejností byla evidentní a ještě permanentní v tom roce 98. To nebyla podle mého názoru náhoda.